zisk. Na písku z papíru si postavil své hrady, leností rosteš, tohle není risk. Ty, že už končíš, nezačal jsi ještě. Dní statisíce před tebou. A písek v poušti, mracích kapky deště, když zázrak stal si denní potřeba. Být svědcem, dostat Nobelovu cenu. A do dějin se zaptat Cézarem, být mistrem světa v skoku do bazénu, či napsat knihu o slupa starém. Jsem hučí prales stromů, ptactva zvěře, i kolébkou, i příkrovem. Jsem klepe ráno na tvé dveře a v pravou chvíli si to ven. Dneska a včera, zítra taky, a jaký ještě bude čas? Svým dílem z duší strhnout mraky a rujánou je moře hráz a Mont Blancem tvá vůle k činu. Své srdce zabal do leknínu a věčností buď pro vteřinu. Já bych jen dodal, že tuhletu báseň naleznete zhudebněnou na novém albu Romana Dragouna Samota. Jsem já, no. Ale já teda, možná je to blbý teda, ale já bych sem, jestli budete se mnou souhlasit, že byste to mohli číst trošku pomalec, jako. Já to čtu pomalu, víš, já, víš, že to je jako tolik informací, že no. Jako, ale já to měl si to špatně, víš, jako volnit, trošku volnit, aby si to stačilo. Já to čtu tak, jak já jsem to strašně. Dobře, já zpomalím. Jo. Dobře, tak teď bude jedna pomalejší. Ne, nezlob se, Václav, na mě, ale jsi špatně. Dobře, tak já budu číst pomalu. A stoletý muž si může přát, aby mu bylo 60. A když mu bylo 40, chtěl jako mladík dovádět. Počkej, to se na mě? Tak už to nemáš. To jenom dítě chce být starší. A když pak přijdou léta další a z junáka je vedchý kmet, zpět se dívá, slzu v oku, želí svých mladých roků, když nazdař Bůh je promarnil, jako když teče řeka Nil. Tak to dobře. Jo, ale jako, rozumíš, já jsem čekal tu odvahu, tak jsme mě to jistě vůbec řeknu, jako, rozumíš, jako, že to blbý, že? Jako, dobře, dobře, dobře. Tak kdyby ty si mě řekl, že to hraju rychle, ale je to možný, že to hraju rychle, jako. Teď zahraju něco pomalu. Nebo rychle. Ale rychle. Thank you.
stovy a krásy, maluj tvou fresku. Symboly se uhrát do vlasti, se samé vtížení, si zvonu osana, si prána vítězů, dvou španý přistat, oh, si barva skala.